máte BHK 100, vyjíždíte k požáru chalupy nebo domů ve Vlově vedle čísla popisného 5, když pojedete od Skalice, tak je to ve Vlově první taková doprava, slepá ulice, příjem. Poslední fázi hoření, protože mají celý objekt. Příjem. Pena 941 zde PHK 100 zpráva byla přerušená, takže jsme rozuměli, že se jedná o požár, ale nevíme čeho, jak, kde, příjem. PHK 100, je to požár prokurátorského stavení, je zasažená objektem, je požárem zasažen celý objekt. Příjem. Já 941 zde PHK 100, rozuměli jsme, že požárem je zasažen teď objekt a jedná se o hospodářskou šek, to je hospodářská budova. No, tak teď už to úplně za chvíli.
nějaká 100, jak mi slyšíš, že to já nevím, 46, 5. Praha K100, jedná se o požár stavení, údajně by tam neměl nikdo být uvnitř, na zatím jsme nasadili jeden C pro příjem. Jinak policie České republiky je na místě příjem. Bacha, co si padá, tam to rozpadne, když se dál od toho. Pojďte sem, pojď sem. Tak. Tohle to zachrání, no. Hele, a tamhle nahoře někdo bydlí, prej. Kde to je blízko? Pojďte kousek dál od toho, když to bude padat, spadne to na vás. A nebo hele, to schodíme zrovna, ne? Tak, že to hodíme na druhou stranu, no?